Tak to je Dan Sárovský z týmu Brna, z týmu U19 Extraligy, který si dneska vítězství v kvalifikaci vydobil právo soutěžit v soutěži trojkařů v NBL. Dané, jaký to byl dnes zážitek? Zážitek výborný, protože jenom před fanouškama střílet, před plnou halou, to výborný zážitek. Věřil bys, že těch 16 bodů z té kvalifikace, že by mohlo být dost, myslím před soutěží, že by nějaký takovýhle nástřel mohl stačit na postup? Tak. Nebo kolik si myslel, že by mohlo stačit? Tak kolem 20 možná, 25. Je to těžký říct. První stanoviště v semifinále ti vyšlo fantasticky, jestli se nepletu 5 bodů, ale pak si jakoby zamrzl, tak co se stalo? No, nebo kde to zadrhlo? Já právě vůbec nevím, já si myslím, že jsem asi málo skákal do výšky, protože ty střely byly krátký, nebyl jsem s tím spokojený s těmi 45 a středem. Mrzí to o to víc, že ve finále vlastně Josef Potočkovi na titul stačilo 14 bodů? Tak mrzí, nemrzí, já jsem šťastný, že jsem se tam vůbec dostal a jsem rád, že jsem si tam vůbec mohl zastřílet. Chtěl jsi na tohle vůbec nějak trénovat? Dá se na to trénovat, ale já jsem na to netrénoval, já prostě s týmem máme střelecký tréninky, střílíme trojky, dvojky a prostě to vyšlo tak, jak to vyšlo, takže... Bude třeba tahle účast pro tebe i trochu motivací, dál makat, zlepšovat se? 100%, to je pro mě asi nejvíc, co si odnesu, kromě tady toho superdresu. Tak určitě plno motivace, protože budu se dokazovat, že ty trojky opravdu umím střílet. A kolik jste vlastně měl dneska osobních fanoušků? Osobních fanoušků jsem tady dva, ale plno kamarádů, hlavně rodinu, co mě podporují, a trenéry, kteří vlastně bych chtěl poděkovat trenérovi Vrublovi, že mě nominoval. A to je asi všechno.